nějakých metrů. Vlevo, vlevo jo, je ten, no, tady u stěny vlevo je ten... Sem, jo. Ten no, betonový sokol. Co jsme udělali? Mm-hmm. Díru. Tak vlevo, vlevo je betonový sokol. Je tam hrobka. Jo? Kamlera. Je vlevo, úplně vlevo, jako za rohem. Nebo skoro. Je betonový sokol. Já bych to ještě neuklízal, protože možná udělám ještě jednu díru vole u země. Proč? No, aby jsme se mohli hrabat v té sutě, jo? V tom soklu. To je co je? To vypadá jako sokol. Tady je, dejme tomu, tam je asi takovýhle kus úzdi. Je betonový nebo železo, protože tam je vidět jako bývalý bednění prostě z brken. Je tam sokol. Asi to bude tam odstět, když to vezmu odstět, asi takhle širok. Asi dvakrát tak široký, je to nějaká cementosu, která je srovnaná s tím soklem. Já jsem jako úplně dolovený, já jsem si znamená, že to musel dělat člověk, že tam není nasypaný. Že to nějaký záměr.